Ahoj děti, podíváme se na stranu 57, jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 1, přečteme si zadání. Bez měření rozhodněte, zda jsme nalezli střed úsečky AB a zda je přímka R kolmá s úsečkou AB. Podívám se na Ačko. takže úsečka AB je zde, zde je bod C, který by měl být ve středu té úsečky AB. Jak ho nalezli? Pomocí průsečíků dvou kružnic. Jedna kružnice, která se nazývá K, má střed v bodě A a poloměr 15 mm, ale ta druhá L má střed B, to bylo v pořádku, ale poloměr má 20 mm. A na to, abych nalezl pomocí těch průsečíků, kterými vedu nějakou přímku, aby tato přímka zde nalezla bod, který je ve středu. Tak tyto dva poloměry by měly být stejné. Čili střed to není, ale R, přímka R je opravdu kolma s, s úsečkou AB. To je pravda. Tak podívám se na Bčko. Já se zrovna podívám na zadání a tady vidím, že jak tento poloměr, tak tento poloměr je 15 mm, čili oba dva jsou stejné. Ano, i bez měření vidím, že bod I je středem úsečky AB, no a tak jako na tom předešlém, té předešlé možnosti R je kolmé. Výborně. Než se dám do řešení, tady je napsáno bez měření, ale já si to pravítko vezmu přece jenom a zkontroluji si to. 11 mm, 17 mm. Takže opravdu to není. Tady. Tak, něco. 13 mm. Také tak. Výborně. Takže ještě, jo, a ještě bych se mohl přesvědčit o, to, o, té kolmosti. A na to si vezmu, na to si vezmu trojuhelník s ryskou. Takže, tak, přiložíme rysku. Vidíte, je to kolmé. Ještě to malý linko pohnu. Tak, tak, teď. A tady platí ta kolmost. Ano. Tak, jenom pro jistotu ano, všechno svítí zeleně. Takže odhadli jsem, zda bod C je nebo není, v našem případě není středem, tady je středem a zda jsou ty přímky R kolmé k úsečkám AB.